Film Export Home Video uvádí dokumentární cyklus Souboj vojevůdců. Žukov proti von Bockovi. Už od začátku války byl Hitler přesvědčen, že dobytí Moskvy je klíčem k likvidaci bolševismu. Zápas mezi nacistickým vůdcem a jeho největším rivalem Josifem Stalinem začal v červnu 1941. Bylo to jedno z nejbrutálnějších a nejintenzivnějších tažení druhé světové války. Oba diktátoři bojovali proti sobě v bezohledné válce, v souboji dvou ideologií, který neskončil dřív, dokud jedna z válčících stran nedosáhla úplného triumfu. 22. června 1941 Hitler zahájil operaci Barbarossa, invazi Sovětského svazu. 3,5 milionu mužů se utkalo s tehdejší největší pozemní armádou na světě, s Rudou armádou, která měla ve zbrani 10 milionů mužů. Němci se brzy ocitli na prahu překvapivého vítězství, ale do cesty se jim postavily jiné překážky než jen sovětské ozbrojené síly. Prach a letní teploty až 35 stupňů Celsia vystřídali nekonečné podzimní deště a bláto, které učinili konec bleskové válce. Tady skončil Blitzkrieg. Nejhorší ze všeho byla ruská zima, kdy teploty klesaly až ke 40 stupňům pod nulou.